Je známé, že přesvědčit kohokoliv, aby se podíval na film, o kterém nic neví, je složitější než přesvědčit ho, aby se podíval na další díly jeho oblíbené série, i když je ten film, o kterém nic neví, obecně uznávaný, známý, kvalitní a Bůh ví co dalšího. Proto mívají druhé díly obvykle větší tržby než díly první. A pokud se daná série nějakým extrémním způsobem nepokazí, tak tržby mohou růst ještě mnohem výš. Jasně je to vidět na MCU, ve kterém mnoho lidí uznává prvního Ironmana jako jeden z těch výrazně Lepších filmů, ale vzhledem k tomu, že byl první, není na žebříčku ani zdaleka tak vysoko jako třetí díl Iron Mana, který je obecně mnohem hůře přijímaný. Dokonce se před ní dostala i dvojka Iron Man, která je podle většiny lidí jedním z nejhorších filmů v MCU. I když tenhle názor se hádám s tím, že v MCU přibývají sračky rychleji, než lidi na medvědím Discordu, odkaz v popisku mimochodem, celkem rychle mění. No a co najdeme pod Iron Manem? Antmana, Thora, Shang, Chiho, Eternals, Black Widow, Kapitána Ameriku a Incredible Hulka. Ano, je tam i Quantumania, ale ta je ještě v kinech, takže ji zatím nemůžeme úplně počítat. Každopádně Hulk je možná v celkou ničem film, ale byl taky druhý v pořadí celého MCU a lidé tehdy ještě nebrali tenhle vesmír jako známku solidní zábavy, kterou se stal během prvních tří fází. Mohl bych tu z příklady pokračovat ještě dlouho, ale nejjednodušší bude podívat se na The Numbers, kde mezi 20 nejúspěšnějšími filmy za historii filmografie najdeme jenom čtyři věci, které se dají považovat za první díl. Speciálně díky tomu, že všechny z nich skutečně jsou první díl nějaké série. Jedná se o Lvýho krále, Frozen, Avatara a Titanic. Ano, Titanic, co pak nevíte, že ASILUM udělalo Titanic 2 a navíc i Titanic 666? Samozřejmě některé další filmy na seznamu jsou spíš spinoffy nebo prequely jako třeba Mimoni, ale stejně patří do jakési série, díky které mají předem zajištěnou diváckou základnu a tím pádem i profit. Navíc, jak víte, pokud jste viděli moje video o nejvýdělečnějších franšízách na světě, myslím jako filmových a tak podobně, ne McDonalda, ok, tak víte, že na prvním místě jsou Pokémoni a to není kvůli tomu, že by na ně chodilo do kina víc lidí než na Star Wars nebo Marvel, což jsou samozřejmě Věci, které jsou na tom seznamu taky, ale kvůli tomu, že Pokémoni dokážou prodat největší množství merče. Ano, videohry, karetní hry, speciální verze konzolí, oblečení, plišáci, tyhle věci, to se všechno počítá do souhrných zisků a je to velký motivátor pro to dělat co nejvíc filmů, které se točí kolem jedné postavy nebo skupiny postav. Protože to logicky povede k tomu, že lidé ji začnou mít tak nějak radši, stane se větším pojmem v popkultuře obecně a tím spíš si někdo koupí nějakou její figurku nebo jinou kravinu a tím spíš se na tom studio pěkně napakuje kapsy. Pokud se podíváme trochu do historie, tak tuhle pravdu světu ukázal nejspíš George Lucas s jeho Star Wars, u kterých si nechal snížit plat za režírování o půl milionu dolarů výměnou za licenci na merchandising, neboli licencování různých produktů. A díky tomu vydělal ještě mnohem víc peněz, než se všem v té době zdálo možné v nejdivočejších snech. Walt Disney si řekl, že nenatáčí filmy, aby vydělali peníze, ale vydělává peníze, aby mohli natočit víc filmů. A přestože to tehdy určitě myslel vážně, no určitě, pravděpodobně, tak v dnešní době už je mrtvý. A ať na tím uvažujete, jak chcete, tak lidi, co vedou dnešní studia, to pravděpodobně a z dobrých důvodů vidí trochu jinak. Peníze jsou tak nějak hnací motor společnosti a film je primárně, aspoň pro studio, produkt, který je má nějakým způsobem. Vydělat. Pokud v kinech tratí, tak není možné udělat další díl nebo ani nějaký jiný film, protože rozpočty nám už pěkných pár let nebezpečně bobtnají, že jo? Upřímně mi připadá šílený, že za 3 miliony se dá natočit něco jako upgrade, jo, dolarů samozřejmě, ale Greyman stál 200 milionů dolarů a přitom vypadá hůř, akcemi je nápaditá a navíc se odehrává v současnosti, takže by ani nemělo být potřeba tolik rekvizit a efektů. Nebo třeba absolutně skvostná emoce mi velryba, která stála taky 3 miliony a proti ní můžeme postavit třeba muže jménem Otto s Tomem Hanksem, který stál 50 milionů. Neříkám, že je to špatný film, ale doslova to samý stálo Švédy asi 4 miliony eur. Jasně není v tom Tom Hanks a jmenuje se to muž Ove, stejně jako původní kniha, ale jinak jsou tyhle filmy v zásadě stejný. Nechci tu nějak moc nadávat na muže jménem Otto, protože knižní předloze upřímně dělá v celku čest, ale není to tak trochu zbytečný točit, když už ten film existuje? No, není, protože amíci jsou líní číst titulky, kniha je populární, Tom Hanks taky, a tak to skoro určitě vydělá prachy, protože 50 milionů je v rámci hollywoodských rozpočtů pořád docela dost levná záležitost. Viděl jsem tady v komentářích i u sebe na Twitchi už pár lidí říkat, že filmy ani nejsou umění, ale jenom produkt, který má vydělat peníze a já tak nějak vím, že to není pravda, nebo teda že to není pravda pro mnoho lidí, který filmy točí. Nedávno jsem měl příležitost poslechnout si před projekcí Šílený Heidi živý rozhovor s jejím režisérem, který popisoval, co všechno musel udělat, aby tenhle projekt dotáhl do nějakého zdárného konce v takový vizi, jakou původně měl. Nebo se podívejte na M. Night Shyamalona, který si vzal hypotéku na svůj dům, aby mohl natočit film Glass. To nejsou věci, které by dělali lidi, co chtějí jenom vydělat peníze. Je prostě jasný, že ve filmovém myslu se pohybuje mnoho umělců, jejichž hlavním cílem je prostě realizovat svoji vlastní vizi. Ale to nejsou lidi, kteří obvykle platí za ty neuvěřitelně drahé natáčení. Ředitelé studií, kteří se reálně musí rozhodnout, který projekty zafinancují a který ne, mají logicky za úkol vybírat projekty, ze kterých spíš bude profit. No a jestli se Hollywood naučil díky Star Wars, že merchandise je klíč k nevýdanému finančnímu úspěchu, tak James Cameron je s Avatarem a Titanicem a Hádám, True Lies, ještě naučil, že velký rozpočet může vést k velkým tržbám. Nejspíš vám to bude znít až neuvěřitelně, ale True Lies od Camerona byl první film, co stál 100 milionů dolarů. A tenhle rekordní rozpočet byl překonán o tři roky později tím samým režisérem, právě s již zmíněným Titanikem, který stál hned 200 milionů, čili dvakrát tolik. Tyhle částky dneska zní docela směšně, protože už zmíněný Greyman, což je film, který šel jenom na streamovací službu Netflix, stál taky 200 mega. Samozřejmě bychom do toho měli započítat nějakou tu inflaci, ale zároveň bychom taky měli pamatovat i na to, že efekty jsou čím dál levnější. Zatímco dřív jste museli na záběry ze vzduchu použít pronajatý vrtulník s pilotem a tak dál, dneska vám stačí dron, který stojí asi 30 000 korun, a pronajmout se dá samozřejmě mnohonásobně levněji. Taky nemusíte jezdit na každou lokaci a budovat každý set díky zeleným plátnům a tak podobně. Na amatérských filmech z YouTube je jasně vidět, že i s málem se dá udělat fakt hodně, ale problém je, že doba se prostě změnila. Nejdřív přišly streamovací služby, které začaly sami natáčet filmy a pak covid, který na dlouho zavřel kina a lidi se do nich vrací jen neochotně. Upřímně, proto mám docela pochopení, protože za poslední roky jsem snad nezažil žádnou projekci, na který by nebyl někdo, kdo ruší všechny kolem. Takže jo, no, doma si film obvykle užiju víc než v kině, protože mě tam nikdo nesere, a to je docela smutný. Dohromady nám z toho teda vychází v celku jednoduchý výsledek. Pokud chcete natočit levný film, asi se vám vyplatí dát ho rovnou na streamovací služby. A pokud chcete nalákat do kina, tak je potřeba udělat velkofilm, který přiláká obrovské masy, což je jednodušší, pokud tenhle velkofilm už má nějakou fanouškovskou základnu. Pokud se podíváme na nejvýdělečnější filmy z roku 1990 a celkově prostě kolem téhle doby, najdeme tu často víc než polovinu nějakých originálních děl. Když když se podíváme oproti tomu na poslední roky, tak jsou to zase skoro samá pokračování. Lidé prostě do kina na menší originální filmy nechodí, protože se jim nechce riskovat, když vědí, že se na to budou moct podívat doma o chvilku později, a já se jim upřímně nemůžu moc divit. Kino je dražší, nemůžete si dojít na záchod, což začíná být problém, protože dílka průměrného filmu taky roste, čím dál tím víc. A navíc je tu riziko otravných lidí. To ani nemluvím o faktu, že domácí televize jsou čím dál větší projektory dostupnější, no prostě ani ten rozdíl v kvalitě už není tak velký, jako býval dřív. Upřímně, jak velký rozdíl je v tom sledovat metra půl širokou televizi ze dvou metrový vzdálenosti nebo pětimetrový plátno z deseti metrů? Tarantino nedávno prohlásil, že žijeme v jednom z nejhorších období Hollywoodu. A co jsem tak viděl, mnoho lidí s ním souhlasí. Ale upřímně, můžeme se Hollywoodu divit? Jejich myšlení je absolutně logický. Do kina se chodí na franšízy a malí originálnější filmy často zapadnou, protože společenská konverzace se točí kolem úpadku Marvelu a nečekaného úspěchu Top Gunu nebo Kocoura v botách. I oceňovaný filmy jako Poslední souboj nebo Všechno všude najednou to mají v kinech prostě těžký. A doba, kdy nečekaně vylítly nahoru filmy jako Šestý smysl, se postupně chýlí ke konci, nebo spíš už skončila. Upřímně, on Rock 1999 je celkově taková anomálie, protože když v deseti nejvidělečnějších filmech je šestý smysl, americká krása, zelená míle a navíc i Blair Witch, tak prostě what the fuck. A od roku 2010 už v žebříčku nejvydělečnějších filmů za rok převládají pokračování a v blízké budoucnosti se to nejspíš nezmění, protože drahá pokračování prostě dávají z podnikatelského hlediska větší smysl. Podle statistik se na sebe vydělá zhruba jenom polovina filmů a ta druhá teda studiu musí logicky zaplatit i náklady na ten zbytek. Dohromady je to prostě, co se kina týká víceméně na nás divácích. Když přestaneme chodit na neustálá pokračování remakey, spin-offy, různých poplánů filmů a místo toho začneme chodit na ty originální záležitosti, tak se ty velký studia přeorientují na natáčení tohohle druhu filmů. Samozřejmě, že my tady v Čechách ve finále asi těžko usměrníme celý filmový průmysl v Americe, ale je důležité si uvědomit, že lidi, kteří filmy financují, se starají primárně o ten profit a pokud ho nedostanou, tak velice rychle změní svoji strategii, aby se jim zase vrátil. A pokud ne, tak celá firma zkrachuje, že jo? Spousty lidí kritizují na nových filmech všechno možný, ale reálně se stačí Podívat na tržby a obvykle je jasně vidět, odkud vítr vane. Dohromady si prostě za všechno špatný, co se děje s Hollywoodem, z většiny můžou návštěvníci kin. A ano, konkrétně váš lístek nejspíš nerozhodne o tom, jestli se podobné filmy budou točit dál, ale stejně jako ve volbách tu platí, že kdyby si tohle řekl každý, tak se nikdy nic nezmění. Na druhou stranu, originality v dnešní době máme víc než hromady. Akorát prostě není tak úplně v kinech, anebo se promítá v malých artových kinech, jako je tady v Praze Lucerna nebo Bio -Oko, a nedostane se do těch multiplexů, protože ty multiplexy jsou taky velký korporace, který se na sebe taky musí vydělat a vědí, že tady nějaká jedna projekce Marcela v botách je úplně nevytrhne, že jo, protože o tom filmu skoro nikdo neví. Za mě v docela úžasný době, kdy vzniká ranec originálních projektů, na který se navíc může můžu podívat v pohodlí mýho domova, což preferuju. Ale vidím, že spousta z vás je tak nějak frustrovaných, že když přijdete k Cinema City, tak tam jsou jenom pokračování a tak podobně. Ano, mě taky tak trochu frustruje, že když si chci udělat recenzi na jednorožci versus medvídci, což je úžasný válečný drama plný objímání, tak ji radši dám jenom na Hero Hero, aby mi to nezabíjelo YouTube kanál, protože originální španělský animovaný film tady nikoho nezajímá. Nicméně, taková je prostě dnešní doba. No, čili odkaz na Hero Hero v popisku samozřejmě můžete dát like nebo dislike na tohle video. Díky moc vám všem za sledování, speciálně díky lidem z Jirou Samozřejmě v popisku jsou i další odkazy, můžete nám komentář a tak dále, znáte to. Díky moc za sledování, ještě jednou myslím, mějte se a někdy příště.